Xin chào, zdravím všechny milovníky asijské kuchyně, chci vám dneska ukázat recept na velice známý pokrm a bude to kung pao. Recept bude originální a dle mého názoru ještě lepší než to, co člověk zná v bistrech nebo na českém internetu. Tam často přebývají ingredience jako například zelenina, která není v těch původních receptech. Naopak schází velice klíčová surovina jako například sichuanský pepř. A protože tenhle pokrm pochází z Číny, z provincie Sichuan, tak ten pepř tam prostě patří. Pojďme se podívat na ingredience, které budeme potřebovat na tenhle jednoduchý pokrm. Ingredience, které vám povím, bude na přibližně 2 až 3 porce. A nic si nezapisujte, protože na konci bude sepsaný seznam i s množstvím. Takže potřebujeme 250 g kuřecího masa, kousek zázvoru, 2 stroužky česneku, jarní cibulka, sůl, cukr, jedlá soda, to předpokládám, že máte doma. A tady je ta speciálka, sichuanský pepř, takhle vypadají sušené bobulky, takhle mám rozemletý, pokud ho nemáte, tak lze nahradit bílým pepřem. Mám tady nadrcený sušený chili, to tam přidáte dle chuti, kdokoliv snese, arašídy, neochucené a pražené, dále tady mám kukuřičný škrob, jarní cibulka, sezamový olej, sojová omáčka tmavá, sojová omáčka světlá, černý ocet nebo taky rýžový čínský ocet, rostlinný olej, rýžové víno, shaoxing, to je specifické víno na vaření, pokud nemáte, lze nahradit bílým vínem sherry. Ale doporučuji sehnat ty přesné ingredience, abyste docílili pokud možno co nejlepší chuti. Jako příloha bude jasmínová rýže. No a tu uvaříme v rýžovaru. Postup na vaření rýže už je pro moje stálí diváky triviální věc. Obzvlášť v rýžovaru, tak je to ještě mnohem pohodlnější. Co se týče množství, odhaduji to na nějakých 250 gramů. Přesněji tedy vážit nemusíme, protože jak to dobře znáte, je třeba rýži opláchnout. A konečné množství vody změříme podle nehtu. A nemusíme tedy přeměřovat, kolik mililitrů vody a kolik gramů rýže. První vodu sleju. Po druhém oplachu můžeme vodu natočit. Trošku narovnat. Změřit s nehtíkem. Ano, hladina vody přečnívá přibližně o 1 neht. A pak už jednoduše dáme rýži do rýžovaru. Zapojíme do zásuvky, zacvaknu čudlíkem, teď je kontrolka kuk, čili vaří a až přeskočí na žlutou kontrolku, necháme chvilku dojet a budeme mít rýži uvařenou. Teď budeme nakládat kuřecí maso. Kuřecí maso nakrájíme na kostky. Nejdřív tedy kuřecí prsíčko rozdělím na 2 plátky. Tyhle blvajzíka moc nemusím, tak se snažím ještě z toho vyříznout. Je to většinou trošku tuku a jsou tam nějaké šlachy. No a ty své využití taky najdeme. Sushi, pojď sem. Sushi. Pojď sem. Pojď. Sušenko. Kiki, no. Poté plátky nakrájím na proužky. No a proužky už nakrájíme pak na kostky. Ke kuřecímu masu přidáváme mikrošpetičku jedlé sody. Je to přibližně takovéhle množství. Přidáváme 2 špetky soli. Přidáme přibližně 1 lžíci oleje. Důkladně zamícháme a trik právě spočívá v jedlé sodě, kdy maso díky tomu skřehne, ale s množstvím nesmíte přehánět, aby maso nebylo příliš cítit po jedlé sodě. Tak to necháváme přibližně 20 až 30 minut. Pokud si na to vzpomenete dříve, můžete takto kuřecí maso marinovat i den předem, dosáhne to pak efektu, že kuřecí maso se bude rozplývat na jazyku. Teď nakrájím česnek a zázvor na jemno, jarní cibulku zkrátím na menší kousky.
Do 50 ml vody ještě rozmíchám přibližně půlku lžíce kukuřičného škrobu. Základní přípravu už máme hotovou, teď se pustíme do vaření. Budeme postupovat tak, že nejdřív dáme ohřát olej. Přidávám přibližně 2 lžíce oleje. Nechám rozehřát hned na nejvyšší stupeň a to mám 9. Do rozehřátého oleje přidávám nejdřív zázvor. Pokrátce chvilce česnek. Malinko slumím sporák. Jakmile chytnou trošku barvičku, tak přidávám kuřecí maso. Kuřecí maso opeču, až se zatáhnou okraje. Pak přidávám 1 lžíci rýžového vína na vaření. Přidávám 1 lžičku černého octa. Přidám 2 lžíce tmavé sojové omáčky. Pokračuju světlou sojovou omáčkou a budou to 3 lžíce. Jednu lžičku sezamového oleje a dochutím to ještě 1 lžičkou cukru. To můžete přidávat lehce. Teď se zamíchám a nechám lehce zredukovat. Blížíme se do finále, přidávám tedy trošku chili, to opravdu s citem, 2 špetičky sečuánského pepře, arašídy, jarní cibulku, vše zamíchám. Díky sečuánskému pepři už to chytlo tu správnou vůni a nyní zahustíme kukuřičným škrobem. Hned to máme zahuštěný, takže pokrm už je připravený k podávání. Slumím sporák a jdeme sehnat nějakou pěknou misku. Rýžičku máme krásně uvařenou a jelikož je v rýžovaru, tak udrží i dlouho teplou, nebo přímo až horkou. Tak rýži mám nandanou, tak ještě náš výborný pokrm, trošku chili na to. Kdo chce, tak si to samozřejmě může ještě posypat, případně přidat ještě chili omáčku, ale pro nás je to takto už akorátní. Kombinace sladkých a slaných chutí je vždy typická pro asijskou kuchyň, je tomu tak i v tomhle případě. Jak jste postřehli, postup opět není nic složitého a přeji, aby se vám povedlo ukuchtit opět výborný pokrm, abyste zařadili do repertoáru vašich domácích receptů. Přeji vám dobrou chuť a děkuji, že sledujete můj kanál. Líbí se vám moje videa? Chtěli byste podpořit v mé tvorbě? Nemusíte mě zvát na kávu, stačí mi miska rýže. Děkuji za sledování, podporu a přízeň. Těším se na vás u dalšího videa. Tam běh.